upgradeovat. Jsem mnohem lepší. Už lze i padouchy. Jsem budoucnost lidství. A zabránit tomu dokáže jediná dvojice. Mám tajnou zbraň. Lidi mě mají rádi. To ty nemůžeš chápat, protože přátelé nemáš. Parťáci s úctou a respektem. Kudy jdeš? Tam tudy. Ne, tam jdu já. Jsi jak malej. Bez spolupráce to nepůjde. Dobře ty. Rychle a zběsile Hobbs a Shaw. V pátek ve 20:20 na Nově.